Právě se nám povedl husarský kousek, spíš mému kolegovi Jardovi. Ulovil kapra o délce 100 cm a váze 21,5 kg. Tady vidíte pašáka, nádherný šupináč. Dejte se na tu krásnou hlavu. Pašák. Tak se mi splnil rekord, který jsem si letos dal, že si udělám osobák na 20 kilo. Tenhle ten pan kapr mi to pomohl splnit. Takže laťka vstoupá nahoru. A teď asi to už bude chtít něco na těch 22, no. A ono se nám mohu ulovit na Boilies, samozřejmě od Aleše Václavíka. Je to nejlepší, co je samozřejmě na trhu. A jsme rádi, že s ním můžeme spolupracovat na mrtvýho koryše. Víte, už nám to zbere na druhé straně. Takže se s panem kaprem budeme muset rozloučit. Poděkujeme mu. Tak pane kapře, měj se pěkně. Děkujem ti a ještě se na tebe takhle jednou podíváme. Tak je hodnej. A už se s ním rozloučíme a pošleme ho vodě zpátky. Tak běž. A díky.